První vteřiny rozhodují o tom, jak se s vámi bude host cítit. Působte sebejistě od prvního okamžiku. Poslouchejte a opakujte nahlas. Dobrý den, vy musíte být pan Miller. Hello, you must be Mr. Miller. Hello, you must be Mr. Miller. Já jsem Petr, moc mě těší. I'm Peter. Nice to meet you. I'm Peter. Nice to meet you. Vítejte u nás ve firmě. Welcome to our company. Welcome to our company. Rád vás poznávám osobně. Nice to meet you in person. Nice to meet you in person. Trefil jste k nám v pohodě? Did you find us okay? Did you find us okay? Cesta byla v klidu? Was the journey okay? Was the journey okay? Můžu vám vzít kabát? Can I take your coat? Can I take your coat? Pojďte prosím za mnou, je to tudy. Follow me, please. It's this way. Follow me, please. It's this way. Výtah je hned tady. The elevator is right here. The elevator is right here. Jedeme do druhého patra. We are going to the second floor. We are going to the second floor. Naše kancelář je támhle. Our office is over there. Our office is over there. Posaďte se prosím. Please, have a seat. Please, have a seat. Skvěle, první kontakt máte za sebou. Teď je čas na kávu. Překonejte trapné ticho u kávovaru v dalším videu.